My jsme si v tom předcházejícím videu říkali, že je lepší používat účelovou výsledovku než druhovou výsledovku. Ale zároveň jsme si říkali, že v mnoha podnicích účelovou výsledovku nenajdete. Proč? Je to z toho důvodu, že 99% podniků v České republice i na Slovensku používá druhovou výsledovku a nepoužívá účelovou. Z jakého důvodu? Proč tomu tak je? Jednak je to proto, že je tam neznalost účelového členění. To znamená, lidé většinou nemají znalosti na to, aby tu účelovou výsledovku dokázali sestavit a jsou pochopitelně lidé, kteří vůbec nevědí, že nějaké účelové členění existuje. Druhý důvod je, že ta druhová výsledovka, její sestavení je pohodlnější a jednodušší a pro lidi je to takové přirozenější, protože je to prostě běžný to takhle sestavovat tu výsledovku. To jsou dva takové základní důvody, proč tu účelovou výsledovku často v podnicích nenajdete, i když by byla mnohonásobně přínosnější pro ten podnik. Také se často setkáte s takovými, řekněme, až kuriózními situacemi v praxi, ale skutečně se stávají. A to je například ta situace, že podnik ví, že manažeři by potřebovali účelovou výsledovku. Ale protože v průběhu roku se s tím nechtějí jako moc zaobírat, tak to dělají tak, že vemou, že vlastně oni účtují druhově, sestavují de facto druhovou výsledovku, potom to tady dají nějaké skupince lidí, no a tato předělá na účelovou a potom to dají manažerům. To znamená, že takhle se k manažerům dostává účelová výsledovka, ale vemte si, že oni místo toho, aby to opravdu na začátku udělali rovnou účelově, tak to dělají druhově, protože je to pro ně pohodlnější a pak to teprve hodí prostě na hrb některým dalším lidem, kteří to prostě předělají. A oni od toho mají de facto pokoj. Ale vemte si, že tyhle ty lidi pochopitelně musí někdo platit, takže zase stojí to čas, stojí to peníze, je to zbytečný, ale dělá se to tak. Druhá situace je, že jestli si vzpomínáte, my když jsme se bavili o konsolidaci, tak jsme se tam setkali s dvěma pojmy, což byla mateřská a dceřiná společnost. No a můžete zase vidět v praxi, že ta dceřiná společnost účtuje druhově, to znamená sestavuje druhou výsledovku, pak se to zase dá nějakým lidem, ty to předělají na účelovou, a potom to jde mateřské společnosti. Protože mateřská společnost požaduje účelovou výsledovku. Takže i s tímhletím se opět setkáte a zase je působí to dost nesmyslně, protože opět tyhle ty lidi, jako zase čas, peníze, prostě úplně to samý, ty samý problémy a místo toho, aby ta dceřina to prostě rovnou dělala účelově, aby se to naučila, aby prostě řekněme, vyklouzla z té pohodlnosti a jednoduchosti té druhové a pořádně se naučila to účelový, tak to radši zase někomu hodí, aby to předělali. A mateřská společnost je potom happy, že dostala účelovou výsledovku. No, takže to jsou takové, sice to může vypadat opravdu jako strašně kuriózní situace, ale on opravdu tohle to se v praxi děje. No a potom ještě je tam jakoby jedna věc, která se u účelové výsledovky musí zmínit, a to je to, že když máte účelovou výsledovku, tak ono u té účelové výsledovky se dá docela dobře podvádět. Dám příklad. To znamená, my jsme si říkali, že když uvidíte účelovou výsledovku, tak v té výsledovce budete mít ty náklady prostě takhle pod sebou a budete mít členěné podle účelu. A jeden ten účel například může být, řekněme, nájem automobilů. To znamená, za jakým účelem prostě byly vynaloženy? No, na nájem automobilů. A vy si řeknete, no tak to je v naprostém pořádku, protože naše firma má obchodní zástupce a oni mají automobily a ty automobily se pronajímají. Takže platíme jako firma nájem automobilů. To je v pořádku, v naprostém pořádku. Jenže teď přijde tamhle velký manažer, jo, generální manažer celého podniku a tenhle ten manažer si řekne, hele, tamhle to Porsche, no to se mi líbí, tak co kdyby mi ho podnik pronajal, jo, že by platil za něj nájem a já bych v něm jezdil, to by bylo super. No tak přijde prostě manažer. Manažer si nechá na firmu pronajmout to drahý Porsche
a schová to v tom účetnictví, takhle pod ten nájem automobilů, a bude věřit, že se na to nikdo nebude dívat, respektive že se na to nikdy nepřijde. Protože je to schovaný pod nájmem automobilů a ty nájmy automobilů se platí v podstatě pravidelně za x aut, tak proč by se tam nemohlo schovat nájemný za jeho Porsche, který teď on prostě využívá, pořád v něm jezdí a vlastně ho má na firmu, respektive firma mu za něj platí nájem. Firma mu to vlastně jakoby celý zaplatila. Takže tímhle tím způsobem se dá právě v účelové výsledce podvádět, že tam můžete různé věci schovávat pod vlastně různé účely. A občas to opravdu může být nebezpečný. Potom myslím tím z hlediska financí toho podniku, protože třeba právě tím manažeři můžou mít potom tendenci tam s tím různě čachrovat. Takže když si to vezmeme, proč se vlastně nepoužívá ta účelová výslovka, je to jedna, která za prvé, jak jsme si říkali, neznalost, za druhé, že ta druhová je pro řadu lidí pořád ještě pohodlnější a jednodušší a také v té účelové výslovce se dá podvádět.